Strana 18, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte, co budeme počítat. Budeme počítat příklady na odčítání a sčítání, ale jsou zde jednotky. Jaké jednotky? Sekundy, hodiny, tady taky, minuty. Co mají sekundy, hodiny a minuty společného? Kdo to ví? Ano, jsou to jednotky času. No a my, ať máme v příkladu jakékoliv jednotky, tak je nesmíme do výsledku zapomenout zapsat. Jdeme na příklady 903 sekund minus 5 sekund. Tak tohle vypadá na odčítání s přechodem, takže bez 3 jsem na 9 stech, minus 5 rozdělím na minus 3, minus 2, takže 898 a těch sekund. Tak. 693 hodin plus 9 hodin, takže zase s přechodem. Tak, abych se dostal na celou stovku, tak musím dopočítat, přidat ještě 7, 9 rozdělím na 7 plus 2, takže plus 2, 693 plus 7 rovná se 700, plus 2 rovná se 702 hodin. Tak, Jedeme dál. 497 plus sekund plus 6 sekund. Tak, abych se dostal na celou desítku stovku. Plus 3, 6 to je 3 plus 3 rozklad, takže je to 500 plus 3, 503. Čeho sekund? Tak a 406 hodin minus 9 hodin, takže jak se dostanu na 400 minus 6, minus 9 rozdělím na minus 6, minus 3, tak pozor, jsem v předcházející stovce, 406 minus 6, 400 rovná se a minus 3, 397. Hodin. Tak, druhý sloupeček zkusíme s rozkladem, ale jenom trošku budu napovídat, už tady nebudu zapisovat ten rozklad. Tak, 796 hodin plus 7 hodin. Přičítání, tak, abych se dostal na celou stovku, tak si z těch sedmi vemu, kolik, mhm. rozložím, dopočítám. A rovná se, ano, 800 a počítám hodiny, hodin. Další sčítání, 299 sekund plus 4 sekundy, takže do celé stovky, přes celou stovku, sečteme 303 sekundy. Hodiny, odčítání, pozor, 505 hodin minus 9 hodin, takže abych se dostal na 500, tak uberu tak, 9 rozdělím na mínus tolik a mínus tolik. A teď to musím odečíst. Rovná se a ještě mínus 496 hodin. No a ještě jeden příklad tady máme. V části B 398 sekund plus 5 sekund. Takže přecházíme přes kterou stovku? Mhm, přes 400. Takže do 400, přes 400, sečteme, rovná se 400. 3 sekund. Tak a u C bychom to mohli ještě zkusit jinak za pomocí takových příkladů jednoduchých. 301 minut minus 7 minut. Tady si můžu pomoct. 11 bez 7 rovná se 4, takže 301 minut minus 7 minut rovná se 200. Aha, 11 bez 7 rovná se 14, 294 minuty. 804 minus minut minus 8 minut. Já na to zapomínám, ale vy ne. Takže co mi tady pomůže? 14 minus 8, to se rovná 6, takže to je 796 minut. Musím si ale vždycky říct, když používám ten příklad, že jsem se dostal do předchozí stovky. Nebo následující. 202 minus, minus 6 minut, 12, minus 6, ano, 12 minus 6 rovná se 6, takže je to 196 minut. No a pozor, tady je sčítání, takže mi stačí 4 plus 7, protože to je příklad 894 minut plus 7 minut 4 plus 7, to se rovná 11, takže to je 901 minuta pro jistotu. Zkontrolujeme. Tak, tak, tak. No, vypadá to dobře. Skryjeme výsledky. No a vy. Jde to? No, pomalej. No tak ještě nějaký příklad, abyste se do toho dostali. Určitě to už chápete, ale je potřeba si to víc procvičit. Tak se do toho dejte a držím vám palce.